Jo, dobrý den, vy jste tady. Dobrý den, jsem tady. Tak, vidíte, ne? Dobrý den. Ano, vidím vás. A já teda, manžel není doma, tak se asi podívejte. A tak mě asi podívejte sama? Já jako, tak se podívejte. Viděl jsem si jenom zjednat, což je super. No a já se jenom zeptám, vy to chcete pro sebe kupovat? Ano, to pro sebe. Jo, protože vy tady máte nějakou vizitku realitky, ale my jsme nechtěli. To vás nemusí vůbec zajímat, to je čistě moje věc. Aha. Já si teď chci podívat, udělat narkotek. Jo, nemusí se zajímat. Rozhodnu se. Dobře, tak se můžeme začít? Tak podívat, no. Děkuji. Dobře. Dobrý den. Dobrý den, a to zájem jsme máte kde? Ten přijde příště se mnou. Teďka se chci podívat, první já. Jo. Zafotit si to. Tak. Tak pojďte, no, teda. Podřiď to mi to asi ještě zkušenost za podstaví, že? A, jo, no. Tak, děkuji. Co to je? Dobrý den. Já jsem viděl váš inzerát na internetu. Mě jenom zajímalo nějaká košice, já jsem to chtěl vysvětlit. Mám tady jsme vizitku a jestli bychom si měli řekli kafe, že bych vám aspoň ukázal, co se to dá udělat a že bych se aspoň fotil. Já vám nic nepodepíšu. To nechci, to nevadí, to ani nepotřebuji, protože jenom vidět, jestli to je možné se teď se mám chvilku podívat. Co by to? Tak už jste asi 30 a teď až počtem. Jak se máte? No, skvěle. Vy by zájemci jdou z nás. Ježiš, ale vy jste zase taky makléř. Ano. Pane bože. Pane, pojďte mi tedy ukázat ten balkon ještě, na ten se nejvíc těším. Tady není balkon. Tady není balkon? Ne, však to bylo psaný inzerát, že tady není balkon. Aha. Asi kouří to tak jedině z okna. Nekouřím, ale já chci balkon. Tak nasledanou. Jako vážně?